Ahoj, jsem na vás další videa. Pro dnešek bych se chtěl zaměřit na téma trénink dvakrát týdně a jak z něj vytěžit co nejvíce. Silový trénink dvakrát týdně je styl tréninku, který používám nejvíce se svými klienty, kteří chodí na osobní tréninky a také potom s více vytrvalostně zaměřenými sportovci, například se závodníky v TFA. Když jsme u toho TFA, tak víceméně za použití toho silového tréninku dvakrát týdně, plus potom nějaké další vytrvalostní tréninky a samozřejmě specifické TFA tréninky, kteří už si závodníci řešili po své ose, tak jsme byli schopni se dostat u jednoho závodníka vlastně na vícemistra světa a potom u dvou závodníků, kteří se umístili čtvrtý, respektive potom pátý na mistrovství České republiky. Takže ten silový trénink dvakrát týdně může být velmi užitečný, jak už jsem říkal, řekněme pro kondiční sportovce, anebo také pro sportovce, kteří se věnují více vytrvalostním aktivitám. Teď už pojďme tedy na tu kostru toho tréninku dvakrát týdně, jak by mohla vypadat. Takže nejprve budeme začínat rozcvičením. Může zde být 3 až 5 minut libovolných stabilizačních cvičení, mobilizačních cvičení, po případě aerobní činnosti nebo jakékoliv další pohybové aktivity, švihadlo, mohou zde být lehké swingy s kettlebellem, mohou být zde různé pohybové cviky a tak dále. Záleží na sportovci, pokud chce těchto 3 až 5 minut zařadit, mohou zde být zařazeny. Následně potom přejdeme na aktivační cviky, které budou vykonávány pro 1 až 2 série a většinou 8 až 25 opakování. Cílem zde je zaměřit se na ty svalové skupiny, které budou využívány v té naší hlavní tréninkové jednotce. A jelikož vlastně ta tréninková jednotka je složená z tréninku celého těla, to znamená, že tam budou cviky, které zaměstnají celé tělo, tak proto zde máme 4 cviky, které rozcvičí v podstatě komplexně celé tělo. Pokud budeme začínat těmi 3 až 5 minutami libovolné aktivity, ať už je to nějaká aerobní činnost, mobilita, stabilita a tak dále, tak můžeme přistoupit k jedné sérii. Pokud tady těch 3 až 5 minut nemáme, tak vhodné budou určitě 2 série, můžeme přemýšlet i nad 3 sériemi, což můžeme využít také jako trénink nějaké svalové vytrvalosti. Co se týká cviků, které budeme používat, tak využijeme pro horní polovinu těla nějakou tlakovou variantu. Vždycky je vhodné přemýšlet tak, aby ta tlaková varianta byla komplexního charakteru a pohybovala se, řekněme, v nějakém větším rozsahu pohybu. To znamená, klidně zde můžeme vybrat například kettlebell, bottom-up press, leže na lavici, to znamená, držíme vlastně kettlebell dnem vzhůru s tím, že se snažíme jít co největší rozsah pohybu. Vytlačíme nahoru, musíme zapojit všechny stabilizační svaly, musíme zapojit hlavní tlakové svalové skupiny, pohybujeme se přes plný rozsah pohybu, s tím potom zkombinujeme cvik na horní část zad. Zde je vhodné, aby ten tlakový cvik byl jako první v té super sérii, jelikož ten nám pomůže například protáhnout prsní svaly, jako je u toho kettlebell bottom a pressu, protože pracujeme v plném rozsahu pohybu a potom můžeme efektivně aplikovat ten cvik na tu horní část zad. Zde můžeme zase vybrat něco komplexnějšího, a to znamená například face pulse s vnější rotací, kde zapojíme zadní část deltových svalů, zapojíme vnější rotátory, zapojíme také rombické svaly, střední část trapezových svalů a tak dále. Věnujeme se zde vlastně té horní části zad, protože počítám s tím, že potom cvik v té hlavní části bude zaměřený především na široký sval zádový, takže se chci zaměřit na tu horní část zad. Pokud bychom měli cvik v té hlavní části zaměřený na horní část zad, samozřejmě v tom rozcvičení může být aktivační cvik především třeba na široký sval zádový, abychom jej nějakým způsobem zasáhli a potom zase v další tréninkové jednotce to může být naopak. Ale pokud chceme aktivovat ty svaly vyloženě, které budeme potom cvičit v té hlavní části, tak samozřejmě může být vlastně cvik na horní část zad zde a potom cvik na horní část zad i v té hlavní části. My se pak k tomu dostaneme, budeme zde mít i doplňkové cviky, pokud na ně bude mít sportové čas, tak může zařadit nějaké doplňkové cviky a které vlastně se potom věnují, řekněme, té části toho svalu, která nebyla procvičena, buď v tom rozcvičení nebo v té hlavní části. Takže klidně může být, že se v rozcvičení můžeme věnovat horní části zad, hlavní část tréninku potom může mít široký sval zádový a v doplňcích potom může být horní část. V druhém tréninku potom může být aktivace, řekněme, širokého svalu zádového, hlavní část může být horní část zad a doplňky zase mohou být pro široký sval zádový. Záleží už opravdu na tom, jak chceme ten trénink upravit. Nicméně zde máme v příkladu tlak horní poloviny těla, horní část zad, face pulse, vnější rotací.
Následně potom přecházíme na hamstringy lomeno hýždě, nebo hýždě lomeno hamstringy, jak chcete, a unilaterální variace dřepu. Preferuji zde většinou tu unilaterální variaci dřepu, protože můžeme se zaměřit na každou končetinu zvlášť, můžeme dělat více variací, to znamená, můžeme dělat dřep do strany, to znamená nějakou variaci Cossack squatu, můžeme dělat výpad vzad, můžeme dělat výpad vpřed, můžeme dělat výstupy, jednoduše trošičku více si s tím můžeme vyhrát a zase podobně jako v tom prvním případě, ale může být nějaká variace, to znamená, pokud v té naší hlavní části budeme mít bilaterální variaci dřepu, můžeme se rozcvičovat zase unilaterální variace dřepu, abychom takhle procvičili v podstatě oba dva ty pohyby v každém tréninku. V druhé jednotce může být bilaterální variace dřepu na rozcvičení, v hlavní části unilaterální variace dřepu, anebo zase, jak jsme říkali, bilaterální variace dřepu a bilaterální variace dřepu také v hlavní části. Záleží na vás. Já osobně preferuji tu unilaterální variaci dřepu na rozcvičku, řekněme, spíše v obou částech, pokud to není vyloženě silový sportovec, jako je powerlifter, který potřebuje nadrilovat tu bilaterální část toho dřepu nebo to bilaterální provedení toho dřepu, tak je pravděpodobně vhodnější zaměřit se na tu unilaterální variaci toho dřepu. Hamstringy nebo hýždě, zde může být cvik například glute bridge se zaměřením primárně na ty hýždové svaly, může zde být také variace zakopávání, zase záleží, co budeme mít v tom tréninku. Pokud budeme mít v té hlavní části nějakou variaci zaměřenou především na hýždové svaly, to znamená například hip thrust, tak potom zde můžeme mít něco více na zadní stranu stehen, to znamená například zakopávání na balónu jednou nohou. A na druhou stranu, pokud bychom v té hlavní části měli něco ve stylu rumunského mrtvého tahu, tak zde může být například zase glute bridge jednou nohou bez zátěže. A záleží už zase na tom, jak si to chceme nastavit. Po případě můžeme to využívat také jako nějaký stabilizační cvik, můžeme do toho vložit také nějakou pohyblivost kyčlí, to znamená, může zde být klidně hip airplane se zátěží a v kombinaci s nějakou tou unilaterální variaci dřepu. Takže už záleží opravdu na vás, jak si to chcete rozdělit. Nicméně obecně to rozcvičení 3 až 5 minut stabilita, mobilita nebo aerobní činnost, potom tlakový cvik na horní polovinu těla, horní část zad, hamstringy nebo hýždové svaly a potom unilaterální variace dřepu. Tohle rozcvičení následuje potom hlavní část. Zde v hlavní části máme nějaký explozivní cvik, plyometrický cvik, cokoliv, co je explozivní, co aktivuje rychlá svalová vlákna, umožňuje nám vlastně trénovat rychlou svalovou kontrakci. Takže zde máme buď cvik pro spodní polovinu těla nebo pro horní polovinu těla. V jednom tréninku za ten týden může být nějaká variace skoku, v druhém tréninku může být nějaká variace explozivního landmineu, může tam být odhod medicimbalu, může tam být plyoklik, cokoliv takového, většinou 3 až 5 sérií a 3 až 5 opakování. Následujeme už potom silovými cviky. Zde máme zase 4 základní pohybové vzory, variace dřepu, variace přítahu, variace flexe a extenze v kyčli nebo v kyčlích a potom zaměření na zadní stranu stehen plus zase nějaká variace tlaku. V jednom tréninku budeme mít jako hlavní variaci dřepu, variaci přítahu. Budeme zde volit více silové cviky, 3 až 5 sérií, 3 až 6 opakování. Druhá super série, vlastně, která bude zaměřena na tu flexi a extenzi v kyčlích nebo na zadní stranu stehen společně s tlakem, potom bude provedena pro menší počet sérií 2 až 4, ale větší počet opakování 6 až 15. To znamená, v jednom tréninku budeme dva pohybové vzory rozvíjet silově, další dva pohybové vzory se zaměříme více na rozvoj silové hmoty, v druhém tréninku to otočíme a zase ty cviky, které byly v tom prvním tréninku prováděny se zaměřením na rozvoj svalové hmoty, budou prováděny silově a ty další dva, které byly se zaměřením na sílu, budou prováděny se zaměřením na rozvoj svalové hmoty. S tím potom souvisí výběr cviků. Je to zase téma, které jsme probírali v minulém videu, minulý týden, takže prosím, podívejte se na poslední video, které máme zde před tímto. Je právě zaměřené na výběr cviků do tréninku, což může být využito a aplikováno zde do toho tréninku dvakrát týdně. Nicméně, když to řeknu krátce, pokud máme dřep a přítah silově, vybíráme komplexnější cviky. Takže dřep, zde může být klidně bilaterální variace dřepu, takže například přední dřep a můžeme ji zkombinovat s nějakou variací přítahu, primárně třeba na široký sval zádový, takže zde mohou být nějaké zhyby neutrálním úchopem. 3 až 5 sérií, 3 až 5 opakování, 3 až 6 opakování. Druhá potom ta super série bude se zaměřením na rozvoj svalové hmoty. To znamená cviky, zde mohou být
více nebo méně komplexního charakteru budou prováděny blíže k tomu svalovému selhání. U toho dřepu a přítahu se budeme držet dále od toho svalového selhání, nebo řekněme, budeme mít s větší rezervou. Když bych měl na stupnici 1 až 5 pocitovou namáhavost, tak řekněme, že se můžeme držet někde od dvojky do čtverky. Když potom budeme mít ty cviky pro rozvoj svalové hmoty, tak určitě se budeme držet od žádného do 3 opakování v rezervě, zase s tím menším počtem sérií. Ale vybíráme méně komplexní cviky, to znamená flexe, extenze v kyčli. Zde může být například zaměřená na hip thrust a tlakový cvik, tak mohou být klidně tlaky s jednoručkami na mírnější kmelavici se zaměřením na prsní svaly. Také trošičku zasáhneme ramena, takže tohle může být potom vybráno vlastně do toho tlakového cviku. Klidně by zde mohly být například bradla, záleží na vás. Nebo se můžeme zaměřit na hamstringy a můžeme vybrat klidně zakopávání na stroji, nějakou unilaterální variantu, nebo hip thrust jednou nohou, cokoliv podle toho, jestli chceme zdůraznit ty hýždě, nebo jestli chceme zdůraznit zadní stranu stehen. Potom, když jdeme do toho druhého tréninku, tak zase prohodíme to flexe, extenze v kyčli, zde nějaký, v kyčlích, zde nějaký základní komplexní cvik, většinou variace mrtvého tahu, rumunský mrtvý tah s osou, klasický mrtvý tah, sumo mrtvý tah, záleží na vás. Dřep v tomto případě zvolíme nějakou unilaterální variaci, většinou s jednoručkama, abychom nepůsobili ještě větší vlastně zatížení té páteře, s tím, že bychom měli činku na zádech, jelikož máme činku nebo máme velké zatížení páteře během toho mrtvého tahu. Přítahový cvik můžeme zvolit zde nějakou horizontální variaci, například přítah jednoručky s oporou hrudníku. A co se týká potom té hlavní tlakové variace, tak pokud máme mrtvý tah, tak můžeme v té tlakové variaci klidně vybrat nějakou variantu bench pressu. A v tomhle případě můžeme vlastně ten mrtvý tah a bench press absolvovat samostatně, to znamená první například mrtvý tah, druhý bench press a potom půjdeme na tu super sérii nějakého přítahového cviku a nějakého cviku potom unilaterálního na tu spodní polovinu těla. Pokud bychom zde měli vlastně problém s tím, že jdeme cvik s jednoručkama na tu spodní polovinu těla, například výpady, unavíme úchop potom na ten přítahový cvik, zase je možné provádět je odděleně, je možné si pohrát libovolně se pořadím těch cviků, to znamená, můžeme provádět jako první mrtvý tah, potom můžeme jít na bench press, potom můžeme zařadit nějaké výpady s tím jednoručkami, nakonec můžeme zařadit přítahové cviky. Pokud někdo preferuje například přítahové cviky před mrtvým tahem, tak může být přítahový cvik, potom může být mrtvý tah, potom může být bench press, potom mohou být výpady. Záleží opravdu na vás, jak už si chcete ten trénink rozdělit. Meze se zde nekladou, nicméně máme zde ty 4 hlavní pohybové vzory. S tím, že vždycky 2 pohybové vzory jsou trénovány silověji, další 2 pohybové vzory jsou trénovány objemověji. Potom přecházíme na doplňkové cviky, které jsou opravdu už volitelné. Nemusíme je nutně absolvovat, pouze pokud má ten sportovec dostatek času a chuť. Většinou vybíráme 1 až 3 cviky, 1 až 3 pracovní série, 8 až 25 opakování, opět žádné až 3 opakování v rezervě. Zde už vybíráme méně komplexní cviky, spíše na strojích nebo v úvozovkách hodně izolované, to znamená cviky na horní část zad, něco zase jako face plus, rozpažování na kladkách, mohou zde být cviky na paže, biceps, triceps, mohou zde být cviky na břicho, cviky na lítka, na předloktí, po případě střední část ramen, upažování, v podstatě jakékoliv variace, které ten sportovec chce zasáhnout nebo potřebuje zlepšit. Co je vlastně ještě takový doplněk? Tak pokud zase je to trénink více pro sportovce, tak zde může být nějaká svalová vytrvalost, to znamená nějaké kruhové tréninky kombinovaných cviků, po případě, pokud máme možnost, zde mohou být sprinty, ať už je to nějaké tlačení, saní nebo starty, třeba 10, 20, 30 metrů. A po případě zde mohou být také intervaly. Pokud je to něco, co sportovec nemá možnost trénovat v ty volné dny, to znamená například, že by šel na dráhu běhat nějaké intervaly okolo 3 až 5 minut, nebo že by běhal 400 až 600 metrů, nebo 200 až 600 metrů, cokoliv takového, ale preferuje raději nějaké kardiostroje jako veslo, airbike, tak to může být zařazeno klidně zde, vlastně na místo těch doplňkových cviků. No, to znamená nějaká variace té svalové vytrvalosti, například 5 cviků zařadíme za sebou, jedeme bez přestávky mezi nimi, pauza bude po kole nějakých
60 až 90 vteřin. Snažíme se absolvovat 2 až 3 kola vlastně pro vyšší počty opakování nebo klidně pro nižší počty opakování, ale s trochu vyšší vahou. Záleží, jak už chcete organizovat zase tu svou vytrvalost. Po případě nějaké ty sprinty, pokud chceme rozvíjet více tu rychlost. Pokud bychom vybrali ty sprinty, tak klidně mohou být úplně na začátku toho tréninku, ještě předtím, než půjdeme na ten explozivní cvik, vlastně hned po rozcvičení. A ty intervaly, tak ty bych si nechal opravdu na konec té tréninkové jednotky, tak aby sportovec vlastně nebyl potom unavený na ty hlavní silové cviky. Takže tohle by bylo schéma toho, jak můžeme trénovat dvakrát týdně, pokud máte jakýkoliv dotaz nebo témata pro další videa, pište na info@chernobyl.cz, po případě mě do direktu na Instagram. Potom, pokud byste měli zájem o tréninkové programy, po případě o spolupráci, běžte na ironwarriors.cz. Spolupráci naleznete v sekci online coaching, máme 3 možnosti spolupráce, máme tam, která probíhá na denní bázi, na týdenní bázi a potom na měsíční bázi. Co se týká tréninkových programů, tak funguje naše online posilovna, kde jsou 3 dlouhodobé nebo neustále probíhající tréninkové programy se zaměřením na powerlifting, powerbuilding a rozvoj síly a kondice současně. Něco podobného, jako je v podstatě tady, zde trénink dvakrát týdně, plus máme mobilitu a rozcvičení na každý měsíc, což je v podstatě takový bonusový 4. tréninkový program. Další věci jako webinář organizace silového tréninku, kniha základních tréninkových metod Iron Warriors, je k dostání na našem e-shopu. Tohle už je ode mě všechno, mějte se hezky, u dalšího videa se uvidíme. Ahoj!